Tak poď, mistře, ty tu standardku musíš proměnit. Ahoj, taky hrajete rádi novou FIFU 18 a myslíte si, že se vám povede luxusnější standardka, než jsem teď předvedl já? Tak se zapojte do naší výzvy, protože každý týden hrajeme o tisíce footpointů a speciální fotbalový DualShock 4. Sdílejte své video z nové FIFA 18 na YouTube a do popisu přidejte hashtag FIFAvýzva.sk. Nejdelší, nejvychytanější, nejpropracovanější a nejluxusnější standardky najdete na speciální stránce v popisu videa a tak tam mrkněte, protože to budou pecky. Tohle je poslední výzva, takže vás vyzývám, pojďte hrát, protože příští týden už žádná nebude. Tak, a teď ještě jednou pro pořádek. Chcete se zúčastnit soutěže? Stačí stisknout tlačítko share na svém DualShocku a do popisku videa přidat hashtag FIFAvýzva.sk. Své nejlepší standardky můžete sdílet do neděle 29. října. Výherci budou oznámeni v úterý 31. října. Více informací najdeš na bit.ly/FIFAvýzva.sk. PS4 for the players.